Strana 50, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak co si zopakujeme? Písemné násobení, tak jdem na to. 354 krát 29. Pravítkem potrhnu, hezky přiskočilo, tak a počítám. 9 x 4 ze spoda nahoru násobím 36, 6 napíšu, trojku si pamatuji, přičtu později. 9 x 5, 45 plus ty 3 je 48, osmičku napíšu, 48 4 přičtu později, 9 x 3 rovná se 27 plus 4, 31 jednička, trojka a teď násobím desítkami. Dvakrát čtyři, osm, dvakrát pět, deset, píšu jedničku, píšu nulu, pardon, jedničku přičtu později. Dvakrát tři, šest a jedna, sedm. Tak, hned se člověk může splíst. Sečtu šest a šestnáct, jednička, jedna, dvě, 10. Takže výsledek je 10 266, ale já bych se mohl i u písemného násobení přesvědčit o jeho správnosti. Takže jak bude vypadat zkouška? Mhm, když 10 10 266 vydělím 29, tak se do toho pustíme. 10 266 děleno 29. Tak, tak děleno jednou, nemůžu děleno 10, to je taky míň než 29. Tak, 102. Takže to je jako přibližně 100 děleno 30, to je 3 krát 3 x 9, 27 a kolik chybí do 32 a 5, pětku napíšu, trojku přičtu později, 3 x 2, 6 plus ty 3 je 9 a kolik chybí do 10 a 1, 15 je mín než 29, fajn, budu sepisovat další číslo, 15633, No, já si počím tady, to je 29, 150, já si to zaokrouhlím, ne, ne já si vezmu místo zaokrouhlení nějaké to blízké číslo, které se mě dobře počítá. A 150 děleno 30, to je jasně 5.

36 a do 36 chybí 0. Trojku, 4 krát 2, 8 plus 3, 11. Výborně, zbytek 0. 354, 354. Nemusím ani kontrolovat, protože jsem počítal dobře. Tak, ale tohle to čeká na vás. Takže vynásobit písemně a zkuste to zkontrolovat i písemným dělením. Tak se do toho puste, přerušte video a za chvíli si to řešení ukážeme. Tak, máme, kontrolujeme, tady to smažu trošku, 10 266 mám dobře, to jsem i zkontroloval, ale vy. 817 x 48 rovná se 39 216 a máte to zkontrolováno? Výborně, takže to byla dvojitá kontrola. Tak šipka ukazuje na další příklady, ale ty si necháme na další video.